Chválena a velebena budiš bez ustání nejsvětější svátost oltáří od tohoto času až na věky věků. Amen. Mistr je tu a volá tě. Pojďte ke mně všichni, kdo se lopotíte a jste obtíženi, a já vás občerstvím. Kdo ke mně přijde, toho jistě neodmítnu. Kdo žízní, ať přijde ke mně a pije. Nikdo nepřichází k Otci, než skrze mne. Pane, děkujeme ti, že tato tvá slova již jsou ujištěním o tvé nekonečné lásce, nebyla určena pouze úzkému okruhu učedníků, ale říkáš je nyní i nám. Tvá skutečná přítomnost v Eucharistii a naše možnost před tebou dnes večer pokleknout je vrcholem i cílem tohoto setkání i celého našeho života. Svolal jsi nás sem proto, abychom ti byli blízko a zakusili tvou přítomnost. Tváří v tvář tvému vzkříšenému tělu, které nám dáváš za pokrm, máme jistotu, že nás přijímáš za své děti, že nás zbavuješ okovu hříchu a zla a vždy nás povedeš po bezpečné cestě do svého království. Děkujeme ti za to, že nám ve světě nenecháváš jen vzpomínku na svou oběť, ale že mezi námi stále působíš a zůstáváš živý, pravý a skutečný, přítomnější než všechno ostatní ve světě. Ano, jsem zde, živý ve svatého stejně. Jsem to opravdu já, tvůj pán a Bůh, tvůj mistr a spasitel, tvůj přítel. Pojď ke mně, ať jsi jakýkoliv. Ano, i se svými hříchy, slabostmi a se svými nesčetnými poklesky. Všechny mi je ukaž, abych ti je odpustil. Měj důvěru. Jestliže jich lituješ upřímně, jestliže jsi ochoten pokorně mě žádat o prominutí, jestliže jsi rozhodnut znovu usilovat o polepšení, tvé hříchy se přede mnou rozplynou, jako by se nikdy nebyly staly. Veškeré lidstvo není schopno zhřešit tak mnoho, jako mnoho je mé srdce schopno odpouštět. Ale především, pevně věř, že tě miluji vroucněji, než ty můžeš milovat sám sebe a své křehkosti. Pojď ke mně se svými starostmi a trápeními.
Vím z vlastní zkušenosti, co to znamená trpět. Odevzdej mi svou bolest. Spoj ji s bolestí mou a tak ti poslouží k očištění duše. Poznáš, jak je utrpení plodné a jak se mnohem snáze nese, jestliže k tobě přicházím, abych trpěl s tebou. Odevzdej mi svůj neklid. Nikdo se mi nesvěřuje nadarmo. Řekni mi opravdu vše, co tě tolik znepokojuje. Opři se o mne trvale, synovsky oddaně. A teď už buď bez starosti. Já sám se budu starat o tvou záležitost, nebo ti ve vhodný okamžik vnuknu, co bys měl dělat. Pojď ke mně se svými nadějemi, svými plány, svými touhami. Nikdo ti nemůže lépe než já. Nikdo ti nepomůže lépe než já, abys je očistil a usměrnil podle vůle mého Otce. Žádej ode mne vše, co potřebuješ. Neobávej se být neskromný. Mou radostí je dávat. Čím více ode mne budeš žádat, tím budu raději. Mohu tě obdarovat jen natolik, nakolik mě o to pokorně požádáš. Vyslov své přání, opakuj je, naléhej. Žízním dávat ještě více, než ty žízníš přijímat. Pojď ke mně se všemi svými strachy. Vzpomínáš, jak jsem se bál v Getsemanské zahradě? Věděl jsem, co mě čeká. Se slzami v očích a krvavým potem na čele jsem prosil svého Otce, aby mě toto utrpení minulo. Mí nejbližší přátelé usnuli. Byl jsem sám. Sám tváří v tvář smrti. Sám v pokušení utéct. Sám ve své bolesti. Věř mi, vím, co je to strach. Ale také mi věř, že tě vždycky ponesu ve své náručí. I když si budeš připadat úplně na dně, věř, že ti vždycky budu na blízku. A tak, jako mě dal můj Otec sílu přijmout kříž, který mě čekal, dáj ji i tobě, aby ses dokázal postavit čelem svému strachu. Utkal jsem tě v lůně tvé matky. Znám všechny tvé radosti i starosti, tvé úspěchy i tvá zklamání. Pamatuješ, jak se zbál, že tě tví noví spolužáci nepřijmou? Že nebudeš oblíbený a budou se ti smát, jak se oblékáš, že nemáš nejnovější model iPhoneu? Pamatuješ na svůj strach o nemocného dědečka, o zraněného kamaráda? Jsem s tebou. Vidím tvůj strach z rozvodu rodičů, ze selhání. Vidím tvůj strach, že nenaplníš očekávání ostatních. Strach ze zodpovědnosti, strach ze ztráty motivace.
vím i o tvém strachu z budoucnosti, že si vybereš špatnou školu, že si nenajdeš partnera, že promarníš svůj život. Ale já jsem s tebou v každé životní situaci. Nikdy tě neopustím. I když zrovna nevnímáš mou přítomnost, já jsem vždy připraven ti pomoci. Stačí natáhnout ruku, zavolat, zastavit se a vše mi odevzdat. Všechno, co mi přineseš, proměním. Dám ti sílu postavit se svému strachu. Upadli jsi? Nevadí. Podej mi ruku a já tě znovu zvednu. Mám radost, když se ke mně obracíš. Těší mě, když vidím, že se snažíš. Jsem tu pro tebe. Neboj se. Chceš mi pomáhat, aby svět byl lepší? Nože, pojď ke mně celým svým duchem, abych tě naplnil svými myšlenkami. Pojď ke mně celým svým srdcem, abych je zapálil svou láskou. Pojď ke mně celou svou vůlí, abych jí udělil božskou sílu. Nech se zcela naplnit mnou.
Všechna díla Páně, velebte Pána, chvalte a oslavujte ho na věky. V
knize Daniel se mluví o třech mužích v rozpálené peci. Tito muži byli mučeni pro svou víru a přesto chválili Hospodina. O to radostněji vzdejme nyní v této krásné chvíli my, kteří žijeme ve svobodě, chválu našemu dobrému Pánu. Budeme odpovídat: chvála tobě, Pane. Chválíme tě, Pane, za rozmanitost počasí. Děkujeme, že po každé bouři přichází slunce. Chválíme tě, Pane, za možnost setkávání se s tebou. Děkujeme, že k nám přicházíš tolika různými způsoby. Chválíme tě, Pane, za dar přátelství. Děkujeme ti, že máme touhu navazovat a prohlubovat vztahy. Chválíme tě, Pane, za dar jednoty. Děkujeme ti, že přes jedinečnost každého z nás můžeme tvořit společenství. Chválíme tě, Bože, Tvůrce, za pozvání ke spolupráci na tvém stvořitelském díle a děkujeme ti za dar tvého svatého ducha, který nám ji umožňuje. Chválíme tě, Bože, za dar povolání a prosíme tě o tvého svatého ducha, abychom ho dokázali rozpoznat. Buď pochválen, Bože Otče, že nás povoláváš nejprve k životu zde na zemi a pak skrze smrt k věčné radosti s tebou. Chvála tobě, Pane. Za to vše ti, Pane, děkujeme. A také za to, na co naše slova nestačí, tě, Bože, chválíme a oslavujeme skrze Krista, našeho Pána. Hallelujah. Hallelujah.
Děkujte Hospodinu, neboť je dobrý, jeho milosrdenství trvá na věky. Žalm 118 nám připomíná, že máme Bohu děkovat za jeho dobrotu a shovívavost. A skutečně, nejen toto setkání, ale život každého z nás je projevem jeho nekonečné lásky k nám. Vzdejme proto díky všemohoucímu Bohu a Stvořiteli. Budeme odpovídat díky tobě, Pane. Děkujeme ti, Pane náš Bože, za svatého Jana Pavla II., skrze kterého jsi nám dal myšlenku setkávání mládeže. Děkujeme ti, Kriste, Duchu svatý, že oživuješ naše společenství a inspiruješ nás k přinášení tvé radosti druhým. Díky tobě, Pane. Děkujeme ti, Kriste, dobrý pastýři, za biskupy, kněze a všechny, kteří nám ukazují cestu k tobě. Díky tobě, Pane. Děkujeme ti, Bože, náš Otče, že se o nás neustále staráš a i když si to někdy neuvědomujeme, stále nás držíš ve své náruči. Díky tobě, Pane. Děkujeme ti, Pane Ježíši, za dar snadného přístupu ke vzdělání a informacím a za dostatek pracovních příležitostí. Díky tobě, Pane. Děkujeme ti, Bože, Stvořiteli, za všechny krásy světa, skrze které tě můžeme poznávat. Díky tobě, Pane. Děkujeme ti, Kriste, náš králi, že jsi nám do srdcí vložil touhu milovat a hledat tebe, zdroj pravé lásky. Díky tobě, Pane. Vše, co jsme a co máme, je od Boha. My se však neumíme správně modlit a vyjádřit to všechno. A proto prosíme tebe, Duchu svatý, který se za nás přimlouváš z dechy, které nelze vyjádřit, otevři naše srdce, abychom Bohu děkovali celým svým životem. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Jako prozíravé panny, které očekávali ženicha s připravenými lampami, budeme i my nyní prosit o Boží milost, abychom byli připraveni na setkání s ním.
Proto nám budou nyní zapáleny svíce, se kterými budeme prosit našeho Pána o jeho milost a požehnání.
Vězte, Hospodin pro svého věrného koná divy. Hospodin slyší, když k němu volám. Nebojme se, že by nás Bůh neslyšel, nebo že by na naše prosby zapomněl. Raději trpělivě čekejme, důvěřujme v jeho prozřetelnost a s pokorou prosme. Budeme odpovídat, Pane, vyslyš naše prosby. Děkujeme ti, Pane, za své přátele i za všechny ostatní, které přáteli nenazýváme nebo nechceme nazývat. A prosíme tě, abychom tě dokázali vidět v každém člověku. Pane, vyslyš naše prosby. Děkujeme ti, Pane Ježíši, za rodiny, ze kterých pocházíme, a prosíme tě za všechny rodiče, aby dokázali vytvářet kvalitní rodinné zázemí a aby vedli své děti k tobě. Pane. Na přímluvu svatých patronů Evropy tě, Pane, prosíme, aby politici a státníci dbali na udržení křesťanského charakteru Evropy. Pane, Hospodine, sešli na nás svého ducha, abychom nesli plody tohoto setkání do našich rodin, mezi naše blízké a kamarády, do našich farností a do celého světa. Pane, prosíme tě, Pane, za město Olomouc a všechny, kteří nás hostili. Žehnej jim a drž nad nimi svou ochranou ruku. Pane, Duchu svatý, prosíme tě, osvěcuj nás, abychom v množství informací, se kterými se setkáváme, dovedli rozeznat dobro od zla a pravdu od lži. Bože, Stvořiteli, pomáhej nám, abychom dokázali spolu vytvářet Tvé dílo, jak jsi nás k tomu povolal, přistupovali s úctou k životnímu prostředí, chránili ho a neničili ho. Pane Ježíši, prosíme Tě nyní o Tvé požehnání. Prosíme Tě, aby Tvoje přítomnost v Eucharistii nebyla jen neživým článkem víry, ale zanechávala v našich srdcích trvalý a stálý otisk. Aby nás tato svátost provázela vždy a všude celým životem. Prosíme, požehnej skrze ni nám všem zde přítomným, našim příbuzným, blízkým a přátelům. Žehnej rodinám, duchovním pastýřům, těm, kteří ti zasvětili svůj život. Žehnej i těm, kteří k nám projevují nepřátelství, lidem jiné víry, cizincům, těm, kteří jsou v nouzi a byli nuceni opustit svůj domov. Žehnej těm, kdo tě hledají, i těm, kdo tě nenávidí, aby se jejich zášť proměnila ve víru a lásku. Žehnej našim domovům a místům, kde žijeme, studujeme a pracujeme. Žehnej tomuto městu, celému národu i světu. Tobě nyní svěřujeme všechny své úmysly a plány. Tobě chceme naslouchat při hledání a naplňování svého křesťanského povolání. Tobě se celé odevzdáváme. Amen.
Není víc sám.
celé království. Do srdce vlej svůj pokoj, i když zdá se tak slabé, a přesto jeho touha zní. Kde mizí láska tam, kde se ztrácí, přijdu mu se stup jako déšť. Všem duším dechní život, oživ, co stalo se pouští, vím, srdce slabých povzneseš. Voláme přijď játe, voláme přijď lásce své, voláme přijď jak déšť v lásce své. Se slovek ve znameních dáváš, tak se dej poznat také nám. Toužíme po tvém světle, proměň stín našich zmatků, ať už víc strachu nepoznám. Voláme be doing.